se blíží poslední. Už mi lásko není 20 let. Řekni, jak se usmívá. Už mi není ani 25. I když tu moc krásná léta jsou, nebral bych je ani náhodou. To se jenom pro mě točil svět. A to, co měl jsem, to jsem dával dál. A teď vypadnu přes můj koukou. Ale máme to ještě pod depo, jo? Musíme to srovnat. Nevadí, já to asi dám pod depo. Pepo, usměj se. Já usměju. Usměj se, to naposledy. Udobí, jdeme si... Ale není to hozený, jo? Tak zastav tam, prosím tě. Udobí, jdeme si... Máš naposledy, pak bych být brečet jenom. Udobí, jdeme si důchodce. Ale teď už jenom smrt, Pepo. Krásná smrt. Smrt krásných srdcí. Jseš taky rád, že už sem vylezeš? To jo, tyho. Tyho, jít tam měsíce mi 60, co bys si chtěl? Právě na, na, na. Na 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 Už mi lásko není 30 let. Už mi není ani 35. A že to moc krásná léta jsou. Mám se k němu vlézt, ale? Říkal jsem si, ať mi zůstanou. Dobrá dálka. No ty to beru. To se kvůli tobě točil svět. Tebe učil jsem se naspaměť. Myslel jsem, že spoustu času mám. On jde do důchodu a nenaučil se najíždět na točnu ještě. Tohle kdyby viděl Hugo. Čas otupí i ostrý břit. Pepo, ahoj. Když tebe mám, co ještě můžu chtít. A s láskou nehodlám už vabank hrát. Když ti kot hodin měl bych vážně brát. Častem otupí i ostrý břit. Haló, Pepo, je to naposled. To si zas může vzít. Proto se neptám, když se probouzíš, jestli zůstaneš, nebo odcházíš. Na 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 na. Proto se neptám, když se probouzíš, jestli zůstaneš nebo odcházíš. Jestli zůstaneš nebo odcházíš. Jára se probudil. Pepo, vykoukni z budlíku. A my vám tu slavnou kančí hostinu nafilmujeme. No, I'm still here.
životě nebudu startovat. Ano. A je to hotová věc. Padla. Celý život nedělám zbytek. Čau.